Já myslím, že se tady dneska hrál dobrý hokej. Dobrý hokej a byla výborná divácká atmosféra, dobrá návštěva. Nevím, jak to má Kladno, ale pro nás určitě je to svátek, jo? Když se hraje takovýhle pomalu derby. A já musím hráčům poděkovat za výborný výkon a za vydřený body. A kdybych to vzal po třetinách, tak si myslím, že se nám povedlo do toho zápasu. A odskočili jsme do vedení 2-0. Domácím patřila druhá třetina, jo, kde jsme měli asi 4 nebo 5 vyloučených. A ať už zbytečný fauly, nebo že si je domácí vynutili a tam se zase dostali zpátky do zápasu a byli jsme rádi, že to po třetinách bylo 2-2. A pak se nám podařilo udělat ten rozdíl v té přesilovce, když jsme odskočili a domácí v závěrem, že šli do tlaku a dokázali snížit a my jsme to ubojovali a dneska jsme rádi za 3 body. My jsme dneska do zápasu vstoupili strašně špatně, s malým pohybem a z toho vlastně pramenily fauly. V první třetině jsme měli 4 vyloučený, to je strašně moc, Slávě to využila, dostala se do vedení 2-0. To si myslím, že rozhodlo potom celý zápas. I když jsme se v druhé třetině zlepšili, vyrovnali, tak ve třetí třetině znova tam to teda byl nešťastný faul za ty 4 minuty, ale faul to byl, Slávě to potrestala a zaslouženě zvítězila.